Tak už je ty lidi konečně tady. Máme tady momentálně Halloween a s tím samozřejmě přicházejí furt neustále nový a nový halloweenský filmy, ale zároveň i hry. A zároveň jednou z nejvíc nejočekávanějších hororových survival her tohohle roku je Alan Wake 2. Ještě než se do té nové série pustíme, tak jenom bych chtěl říct, že tato hra je hodně útočí na psychiku a jsou tam hodně jumpscary. Zároveň dobrá znalost angličtiny je v té hře hrozně moc prý potřeba a já jsem na to strašně zvědavý, jak to ty krásoce dopadne. Takže tohoto je jenom takový menší upozornění pro vás na začátek a já si myslím, že se o tom můžeme krásně vrhnout. Vítejte lidi v nově videjka, dneska tady máme opět tady z Brusu novou sérii ze hry Alan Wake 2. Tato hra je hororová survival psychologická hra, která vám nedá spát. Protože co jsem tak jako slyšel u jedné recenze od Vortexu, tak prej, že když na tohleto budete koukat nebo to budete hrát, tak se je velký možný, že se dokonce budete bát chodit večer do postele. Což mě trošičku zaráží a no, nevím, jestli to chci zapínat. Tak či tak, tahletá hra je druhým dílem, který se odehrává 13 let po tom prvním. Já jsem první díl hrál jako malej. To se přiznám, že ten první díl jsem tehdy jako fakt hrál. Nedohrál jsem ho kompletně celý, ale vím, že se mi to strašně líbilo. Nikdy jsem tuhletu hru netočil, takže asi pokud tuhletu hru jako cca neznáte, tak vám to třeba bude připadat, že to bude takový trošku jako maglajs. Ale abych vám to nejdřív na začátek trošku jako připomněl nebo řekl, o čem ta hra vůbec ve finále je. Hrajeme za spisovatele Alana Wakea. V prvním díle se svojí přítelkyní vydali do města Bright Falls, což je takový menší městečko pro někde ve Washingtonu. Vydal se tam, aby tam napsal nějaký svůj vlastní nový román a aby tam hlavně vyřešil spory nějaký, co mají momentálně mezi sebou s tou přítelkyní. No a tam se začnou právě dít divné věci. Alan se ocitne úplně totálně někde mimo prostě naší dimenzi, je tam nějaká temná přítomnost, nebo jak se tomu vlastně ve finále říká, která ovládá místní vesničany, co tam prostě jsou, a všichni tam jdou po něm. A do toho tam on se třeba najednou zjišťuje, probere někdo úplně v autě a vůbec třeba neví, jako co se sakra tam stalo a podobně. No prostě jsou tam strašní halušky. Tak či tak, ale co jsem si přečet, tak na konci toho prvního dílu on momentálně uvízne právě v tomhletom temném nějakým světě a hledá cestu ven. A zároveň i ta jeho přítelkyně zůstane uvězněná taky právě někde, jo, nějaký teda ten duch jí polapil, nevím, něco v tom stylu. Je možný, že tady dokonce bude ještě nějaký videjko na začátku, který nám vlastně řekne, co se vlastně všechno v tom prvním díle udělalo. Já bych za to byl celkem docela dost rád, kdyby to tady bylo. Ale reálně tenhle ten druhý díl prej je ještě daleko víc hororovější než ten první. A zároveň to hrozně fakt prej útočí na psychiku, že tam jsou strašně divný výjevy, že pokud jste lidi slabý povahy, tak se vám to možná líbit nebude. Ale hlavně vám z té hry prostě úplně totálně šibat, že vůbec totálně nebudete chápat, co se sakra děje. Hele, já to lidi nebudu zdržovat, ten úvod je docela jako dost dlouhý pro tuhletu sérii, ale myslím si, že jsem to jako ve zkratce řekl kompletně všechno pro tuhletu hru. Já si myslím, že to bude úžasná série, že to bude úžasná hra, všude možně dostávat, ale ta hra úplně totální desítky nebo devítky hodnocení, což je úplně totálně úžasný. Takže věřím tomu, že to bude fakt dobrý. A zároveň přitom má asi 20 hodin, takže se můžete jako těšit na to, že to bude dlouhá série. By the way, mám to teďko v plánu tak, že tuhletu hru budu vydávat obden, budu to střídat se Spider-Manem, takže pokud dneska vyjde Alan Wake, tak zítra vyjde Spider-Man, pak vyjde Alan a pak zase Spider-Man. No prostě takhle to budeme teďko měnit obden a nebudu teďko momentálně asi vydávat ani nic jiného, pokud teda samozřejmě něco nebude hořet úplně. Budu vydávat zároveň hodinový díly, takže se můžete připravit na to, že každý díl bude hodinový, že má budete mít pořádnou nálož obsahu, to je to správný, takže se můžete fakt těšit na hodinový díly a bude to prostě pecka, máte se fakt na co těšit. Doufám, že si tu hororovou jízdu se mnou užijete a jdem se už konečně o toho vrhnout. Strašně se těším, jaký to bude, protože kámo, jestli tam hned v tom prvním díle budou nějaký divný výjevy nebo hororové věci, tak se z toho tady podívám, protože už jako co jiného ode mě čekat. Nicméně, zároveň lidi ještě chci zmínit, hraju to na PlayStationu, děkuju moc PlayStationu za klíč, obzvlášť Lukášovi Hruškovi, který mi ten klíč poskytnul z PlayStationu, díky moc za to a jdem už se lidi do toho pořádně vrhnout, dáme tady novou hru, nebo počkej, já se ještě mrknu, jestli fakt není nějaký, jako nějaká rekapitulace, protože by to bylo fakt úplně peckový. Týká se ta hudba v pozadí, jenom prostě taková jako fakt děsivá, ty totálně, jako já už se začínám fakt jako docela dost děsit. OK, tak teda nic, nejde žádná rekapitulace, je možný, že to bude hned dám, když dáme novou hru, ale zároveň ještě chci jim říct, ta hra nabízí dva režimy, jak tu hru můžu
můžete hrát. Buď performance mod, že to bude hrát na 60 FPS, nebo kvalita, což prej se to tak na to prej má hrát a to je ve 30 FPS, takže těžko říct, jaký to bude. Zatím jsem si to nechal na tu kvalitu, potom si to když tak přepneme na ten performance, pokud mi to bude nějak extra vadit, ale už teď dávám novou hru, dáme si to na normál a jdeme na to. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Co to je? Co to, kámo, proč? Proč můžu teď hrát za nahýho chlapa, který se vynořil z vody? Halo? Můžete mi sakra vysvětlit, co se tu tady sakra děje? Já totálně teďko reálně nechápu, hlavně what? Kámo, tak ten vizuál, to je šílenost, to je nádherný jak sviň. Na tu kvalitu, jak to mám nastavený. To je šílenost. OK, je docela zajímavý, že se nemůžete podívat, jestli náhodou vepředu mu tam něco nekouká, ale to je docela zajímavý, ani na to koukat nebudu, protože to vidět ani nechci. Ale jdem se teda vrhnout dál. Nevím, co to je za týpka, nevím, proč se sakra vynořil tady momentálně z té vody, ale prostě pokračujem někam dál. Nevím, jako co se jako bude dít. Jinak teda na začátku jste... Co se sakra děje? Teď to vypadá, jak kdyby ho někdo unesl a on prostě se chce dostat právě k policajtu, něco takový, jakože někoho chce nahlásit. Kdo je to tamhle sakra nahoře? Jak kdyby ho někdo hledal. Jinak jsem chtěl říct, že na začátku jste teda mohli vidět vlastně obličej Alana Wakea a on to tam právě jakoby říkal, že právě jakoby všechny příběhy se rozdělujou, nebo ve všech příbězích máte prostě monstra a potom tam máte i zároveň ty oběti, ale tohle ten příběh vás úplně totálně celý sežere, nebo něco takového tam vlastně ve finále říkal, kámo, já vůbec třeba nevím, kudy jdu. Hej, tohle, kámo, co se tu děje, to je tak děsivý, jako, jak je tady ta mlha. Co se tu děje? Můžu běžet třeba? Nemůžu. To je celkem zajímavý, že vůbec jako... ty vo... OK, tak teda atmosféra v této hře je tak extrémní, že se tady vylekám jenom podělaný laně, která tady prostě jen tak jako proskočí, jo? Tak dobré, jdem... Ty vole! Co se to děje, halo? To mi neříkej, že tady budou takovýhle random jumpscary, kámo. No to mi neříkej, jestli jo, tak to já se z toho fakt podělám. By the way, to byl obraz samotného toho Alana Wakea. Proč se tam najednou objevil jumpscare Alana Wakea? Co se sakra děje tady v té hře na začátku? Už jsem z toho magoru nebo v začátku. You can sprint, když pokliknu L3, jasně. Dobře, takže už teda konečně se nám odemkla možnost teda běhat. Kráso, ten vizuál. Ten vítr nahoře je trošku takový divný, dobře, řešit to nebudu. Ježišmarja. Co se... Co to je za týpka?
Dobře, hra se uložila. Kam mám jít? Mám jít doleva nebo doprava? Asi doprava, co teďko tady? Dobře, jdem teda tudy nahoru. Já si říkám... Co se děje? Proč je na začátku, je to tak v fouzovkách děsivý? Teď nevím kudy, tudy? No asi tudy, co? OK, tak jdem tudy. A... To jsou... Ne. Teď tak já nevím, jestli mi mám začít zdrhat, nebo jako... Ne, já mám jít tudy. Aha. To si jak sranu. Děj, běž! Hunting season. Co se to děje? Krása, tak to je to asi to nejděsivnější úvod, co vůbec ráně mohl být. Tohle bylo... To je takový psychologický, já bych říkal, dohaj to, co se děje, kámo. How are you? I'm good, mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, mom, it's not your fault. People get all murdery. What happened? Just... work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. Okay, takže počkej, já hned na začátek teda hraju za nějakou FBI policajtku. I'll check out that map.
What? Počkej, proč mu spadl ten kerýbek, kámo? To je takový menší bug, dobře. Dobře, máme tady teda první část, první kapitolu Invitation, což znamená jako, že nás sem někdo teda pozval, aby jsme teda asi nejspíš vyřešili nějaký případ právě nějaký ty vraždy, kterou jsme teďko momentálně teda viděli. Co tak vím, tak tady ta ženská se jmenuje nějaká Saga Anderson a je to právě nějaká jakoby policajtka, za kterou právě budeme moci hrát a zároveň potom budeme hrát i za toho Alana Wakea, že v podstatě budeme mít tentokrát jakoby dva lidi, za který vlastně reálně budeme hrát. Ale teda, kámo, jim ten audiovizuál této hry, to je úplně totálně něco šílenýho zatím. Tak či tak, ona tady teďko před chviličkou mluvila o tom, že prej teda nějakej teda šerif, říkala, že deputy, což bych řekl, že bude asi nejspíš šerif, což je teda asi nejspíš tohleto auto, ve kterém on jsem teda asi nejspíš teda jako přijel, takže prej tady na nás má někde čekat, no ale my ho asi budeme muset momentálně teda najít. Máme tady teda, tu mapu, by the way, ten jeho kerýmek už se teda zvedl, což je docela zajímavý, a by the way, pokud nevím, jestli ho znáte, nebo doufám, že ho znáte, víte, kdo je tenhle ten týpek? Kdo je tenhle ten herec? No, tenhle ten herec hrál i zároveň toho Maxe Payna v jedničce a dvojce. Moje milované hry, ty kráso. Jednička, dvojka, prostě úplně skvělý hry, Max Payne. A jestli jste hráli Max Payne na jedničku, jako napište mi to ještě do komentářů, budu za to moc rád. Tak či tak, pojďme se teda pojít na mapu. Map displays key locations in the area. Dobře, takže já si teda otevřu teda mapu. A my se momentálně nacházíme momentálně někde teda tady. Dobře. No a mi řekni, kudy mám teda se teda dostat dál. Předpokládám, že půjdeme tady někou nějakou tu cestou a půjdeme teda dál, dokud teda nenajdeme právě nějakou tu lokaci, kde ho tam asi nejspíš zapíchli, že jo. Dobře, tak by jenom řekni, kudy teda máme se teda momentáčko teda vydat. Já teda koukám, že asi nejspíš teda půjdu doleva, nebo můžu i doprava teda koukám. Ono to je teda ve finále kompletně jedno, kudy půjdem. No dobře, tak počkej. Hele, někdo mluví. To je ten šerif? Čau, šerife, nazdar. Takže tudy? Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson. No, dobře. Máme říct, že my teda tady tomu tajíčko vedeme, jo. Seems you already know my partner, Alex Casey. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that Co? Federal agents right here, Thornton. My partner Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. No, slyšeli jsme ho, no. Takže, nějaký witnesses to the crime. Dáme toto. Were there any witnesses? Svědci nějaký, no. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, cried Thornton. But don't worry. Sheriff Breaker took him back to town a while ago. Dobře, let's take a look at the body. Dobře, jdeme se teda podívat na to tělo, jo? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Dobře, kolem obchodu, jo. Dobře, on tam teda čeká, no. Ten Thornton tam na nás čeká, dobře, no. Tak jo, jdem se tam teda rovnou vrhnout, teď to takhle projdem. A máme se teda setkat s nějakým tím deputy Thorntonem tam. Okej. Hele, tak asi... Počkej, you can access the case board inside the mind place. Dobře, takže tady máme teda evidentně ještě nějakou... Což je to? The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. Jo, počkej, takže chápu to dobře teďko tak, že my budeme muset dávat dohromady nějaký jakoby fakta přímo k tomu danému jakoby případu, protože tady budeme mít jeden velký případ a budeme muset najít třeba, nevím, důkazy a takovýhle různý věci a budeme si jakoby to dávat dohromady, aby jsme reálně věděli, co se teda děje ve finále, jo, když kouknu na ten case board. Takže, o těch vrahách, co teďko momentálně teda víme?
Takže, co tady máme? Tady nahoře jsou momentálně teda ty, koho teda momentálně teďko jako zavraždili, jo? Nějaký tři lidi zavraždili, nějaký Ted Lame, Wendy Davis a Percy Wolf nějaký, jo? Můžeme to koukám i zoomovat, jasně, i odzoomovávat. Tam dole dokonce potom je i murder method, jasně. Jak je teda momentálně teda všechny zabili? Jednoho prej... popále? Nebo bruising of wrist? Nevím, co je bruising. Nevím, co to znamená, jestli já nevím, jestli mu to... Počkej, no jo, dobře. Jestli mu tam něco jako vypálili, něco na hruď, nebo kamže to? No vypadá to, kdyby mu něco vypálili, ty krásu na nohy i na ty na ruce. Tady máme potom, že dokonce... Jo, vyřízli srdce. To jsme mu tady teďko viděli, teda u toho týpka taky, že udělali. A tady každý z nich... Prej byli, jak kdyby byli udušený? Bloating? Nebo to teď nevím, co to znamená. Dobře, tak teda tady teďko tohoto lívnu a jdeme teda pokračovat dál, jo? Jasně. On mi teďko tady říká, že jako tím, že když se dostanou tam do té lokace, abychom si teda dali dohromady právě nějak to, jestli jako, jak teda ten dál ten případ vlastně pokračuje, tak to neznamená, že v realitě ta hra dál nepokračuje. Ta hra reálně pokračuje, ale my jsme se tam jako zamýšleli nad tím, takže musíme si dávat pozor na to, aby na nás když tak třeba nikdo nezaútočil, což je docela zajímavý, že se to jako nepauzne, že jo? Dobře. Okay. Nechci nás pomalovat, jasně. Takže... Chápu to teda dobře, ten týpek, ten Alex, tak v podstatě je šéfem u tohohle případu, ale on jí to jakoby prostě předal, že už prostě jako nechce asi to nějak řešit, že už ho to moc třeba jako unavuje, bych řekl možná, takže spíš chtěl dát to jako mladé krvi, aby to zkusila vyřešit ona, jo, prostě ta holka. Což na jednu zhodu chápu, to je celkem od ní jako pěkný, jo, že v podstatě jí dává jako šanci, aby rozluštila takovýhle velký případ, že jo. OK. Dávám mu bolesti hlavy. Jsem moc přírody, no, já si chápu ho úplně totálně. OK, ale pokračujeme dál. No to je taky pravda, jakože nevím, jestli tohle je zrovna krásný místo teda na chcípnutí. Máš rád, jo. Hele, už ho slyším. Už ho slyším, toho týpka. To je ten týpek, který tam mluvil do té vysílačky, že jo? Nazdar, Deputy Thornton. Jo, takže tělo je prej teda za obchodem, dobře, tak si tam teda jdem rovnou vrhnout, nemůžu být do toho obchodu, asi ne, co? Mě celkem jako zajímalo, můžu do obchodu? Můžu dovnitř? Co to tady jako je? Hej, neříkej mi, že já to tady potom budu moci nějak jako ještě prohledávat, možná i jako reálně, jo? Tohle to je nějaký možná důkaz, jo? Hele, možná to tady potom budu moci nějak prohledávat, ale řešit to zatím asi jako teďko nebudu, no. No, jdem se teda podívat na to tělo, no. Já jsem na to ready. Jenom počkej, kde to teda montáčko je? Kudy mám jít? Thornton, dělej, máš už pomalej jak sviň. Tohoto občas prostě reálně nemám rád na některých hrách, že občas ty postavy fakt jako chodí strašně pomalu. Ale jo, už jsme teda tady, jo? Vidíte, tamhle to je to tělo, takže budeme se muset teda podívat na nějaký teda ty důkazy ohledně tady tohohle. Ty krásno, nechci říkat, ale něco tam teďko bylo vidět, no. Takže nebudu tam koukat, jo? Nechci, aby YouTube dostal tyho ban tady na tohoto video, nebo dal ban. Okej. Okay. Dlužíš mi kávu. Okej. Okay. Dobře, počkej, já teďko nevím, jak mám teda momentáčko vyřešit nějaký teda ty... Okej, kámo, to srdce venku, tak to je mega nechutný. Dobře, a jako jak to mám momentáčko jako tady nějak pořešit, jak mám... Jo, tady, X-ko. Ritualistic. Jasně, you can unlock the first key image, you can place it on the caseboard inside mind place. Jo, počkej, my to takhle můžeme jako whisky ještě jako dávat do toho přímo, jo? To bude killer profile, nebo to bude, no, teď nevím jako do čeho to teda přesně mám jako dát, jo, teda. Nevím jako kam to mám dát, jako tady mám do toho dát, no, lake murder scene. Aha, hele, pej to teda máme vložit tady do toho killer profilu?
Sem to mám dát, počkej. Ne, já teď nevím, jak to mám tam reálně do toho vložit. Hej, lidi, já jsem úplně mimo. Jo, počkej, já jsem to tam teda někam dal, vůbec nevím jako kam. Coincidence? No, nevím, někam jsem, jo, a Vojta takhle jako udělal, jakož to je novej případ, tam to byl nějaký úplně totálně jiný. Chápu. Ok, další tělo teda je tady teda vloženo, to nalezeno, rozumím, pak tady máme teda evidentně nějaký asi potom věci, no to řešit asi teďko jako nebudu. Pojďme se vrátit teda zpátky. Ne, to nechci. Ještě něco s tím tělem? Jasně, máme tady teda samozřejmě teda nějaký teda ještě možnosti jiných důkazů. Já. To je pěkná nechuťárna, dosně, takže teda srdce je venku. Ok, a tady máme teda to, že oni ho teda přivázali. Jasně, takže máme teda zase další jako tři nový důkazy. Vypadá to, že tady to je asi teda kompletně všechno, dokonce se ještě můžeme i zazoomovat, což teda se mi moc jako teda nechce, protože je to teda pěkná nechuťárna tady tohleto, co to, ještě něco? Ne, mám to teda asi dát do toho caseboardu zase momentálně. Takže, ok, počkej, mám to teda otevřít, vložit. Ok, super, další. Počkej, to tu vložíme teda, ale kam, někam níž, ne? Takže počkej, toto teda dáme teda sem, koukám, a pak tady mám ještě teda jednu další věcičku a to by mohlo být někde tady vedle, nebo... Počkej, tak já bych to dal, nebo dáme to nahoru. Hej, tak, ale reálně, já teda moc jako nevím, jak se s tím a tím jako tady jako máme vypořádat. Kurňa, tak kam to mám dát, bože můj? Aha, já vždycky to musím takhle dát na to. Ježíš Maria. Jasně, takže tohle jsme teda pořešili, ona teda si to nějak něco jako vyuvědomila, neví, kdo je teda samozřejmě vrah. A nám se teda nově teda tady dali nějaký nový goaly. Learn more about the victim, learn more about the killer. Jasně, máme se prostě dozvědět více nových informací, rozumím. Je docela super, že nám to tady v podstatě takhle rovnou jako říkají, jo. Jasně. Tak, co tady máme teda další nějaký informace, mám tady nějaký stopy. Více zabijáků, přesně tak, bylo to více zabijáků, to už rovnou víme. No a víc teďko tady se, aha, počkej, možná se můžeme zeptat na něco tady tohohle deputyho, tak schválně. Aha, tenhle ten týpek, který teda je tady zavražený, tak je momentálně teda týpek z FBI, který hrál právě roli i v prvním díle. Jo, to je docela zajímavý, no, i v prvním díle byl právě ten šerif. OK, co teda dál? Máme tady teda nějak trošičku jako porozhlédnout se potom, jako jak co tady a jak podobně jako se tu děje, nebo jak to tady jako vypadá. Třeba tady jako něco najdeme, jo, na jednu stranu nějaký jako důkazy, pojďme to tady nějak trošičku se porozhlédnout. Přesně. Dobře, jdem to tady teda nějak jako projít, jestli náhodou se nemůžeme dostat někam právě dovnitř, dozadu tady do tohohle baráku. Tady jsou? Ne, to je pojistková skříň, tak to nic. Dobře, pojďme se možná mrknout dovnitř ještě do toho baráku, protože já jsem teda v tom baráku taky našel nějakou teda předtím tu stopu. Takže si myslím, že vevnitř asi se něco teda taky ještě jako určitě objeví. Přesně tak. By the way, lidi, pokud si teďko myslíte, že ta hra teďko není vůbec hororová, tak samozřejmě, ta hra teďko momentálně hororová není, ale až začne být tma v té hře, většinou se právě ty děsivé věci právě děly za tmy, tak právě jakmile bude tma, tak podle mě se začne právě něco zase potom dít. Já si věřím tomu, že třeba, já nevím, za nějakou půl hodinu, nebo možná nějakou určitou dobu si vždycky tady určitě něco potom bude dít. Ale teď musím najít právě nějaký ty stopy. Takže počkej, tady jsem něco teďko našel ještě. Co to je? To je něco... OK. Někdo si tady totiž něco psal. To vypadá jako důkaz, ale vás to jako důkaz teda nebere. Tady jinak najdu něco ještě? Docela jako divný zvuky jsem teďko slyšel. Počkej, tady jsou nějaký dveře. A jsou zamčený. Uh-oh. Dobře. Tak to bude teda asi možná trošičku chtít potom vypáčit. No tak to se samozřejmě potom uvidí. Nic se, ale teda koukám, že už jako nemůžu tady moc toho teda jako najít, jak tady na to koukám. Jasně, docela dost bordel prý tady nechali. No dobře, tak já se jdu teda vrátit zpátky, když on teda mám teda teďku tak naléhá, že se máme vrátit zpátky a začít pracovat právě na tom případu. I když počkej, on říká, že nechali tady spoustu odpadků. Ne, tak ani u odpadku teda momentálně teďko
nemůžu jako nic najít, no. Tak já nevím, jak dál teda pokračovat, možná asi teda půjdu zase zpátky do toho caseboardu, právě sem. Máme tady teda nějaký zase teda věci, takže máme tady teda viktima, máme tady toho, kdo byl teda zabitej, viktim je teda tady ten, správně. A pak tady máme nějaký, teda ty stopy, ty dáme teda k těm zabijákům, super. Dobrý, to mě začala docela bavit, jak takhle si to můžete prostě dávat. Ne asi, pojďme se zeptat tady našeho kámoše. Takže on ho znal teda, jo. Got the boot pretty quick after that. Jo, takže on ho teda zná. To je docela zajímavá informace. What happened after he got fired, so he's been missing since 2010. Takže on byl teda pohřešovaný od roku 2010, což je zajímavý. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Aha, what happened after, jo, co se stalo, když teda byl vyhozenej? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. Takže on měl taky nějaký divný přeludy, jo, mi chci říct. Možná kvůli tomu, že byl tehdy tady, no. Ale zajímavý, dobře, pojďme se teda vrhnout zase zpátky na tuhle tu mapu a já teda ještě sem teda přidám teda právě tohodle Alexe, že k tomu viktimovi možná, že to byl jako kámoš, nebo že ho znal v podstatě. Jasně, tady nám teda koukám, že ještě chybí jenom jedna věc, jo, kterou musíme teda vám teda jako najít, jo. Takže on teda byl... On byl teda u FBI prej, no. Zajímavý. Počkej, ale tam mám ještě stopu, koukám. Dobře, tak to jsem třeba jako ráně nevěděl, ani že nějaká ještě stopa takováhle je. Tady máme... Oni tady měli stativ? Neříkej mi, že si to natáčeli ještě, tyjo. A někdo tady měl pivo. Je, takže tady na něj čekali, to vypadá, ty kráso. Dobře, pojďme to tam teda zase k tomu přihodit, takže... For later. Aha, takže k tomu to teďko nemůžu dát, jo, mi chci říct, tak to je trošku divný. Tak co ještě mám teda najít, samozřejmě, můžeme ještě někoho vyspovídat? Ne? Nevím, kam momentálně dál pokračovat, tak počkej, ještě, ale by to ukazuje, že bych měl jít. Aha. OK, máme všechno, prej. Dobře, musíme si o tom teda popřemýšlet, takže já teda právě jednu tu danou věc ještě hodím teda mám teda teďko sem. Skvělý. OK. Tohoto teda teďko hodíme teda mám teda teďko tady k tomuhle. Ježišmarja, já mám prej skoro vypitej ovladač. To není moc dobrý. A tohoto hodíme ještě mám teda jako sem. Myslím si, že tu ještě tu půl hodinku to ještě v pohodě vydrží. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Jo, teďko to teda prej máme dát a mám dát všechno dohromady. Všechny tyhle ty věci, ty informace, které jsme mám dát našli, tak máme dát momentálně kompletně dohromady. Takže pojďme dát ten profiling a tady máme teda případ Nightingale. Nightingale, bože můj. Missing person, ano, co se k tomu dá. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Jo, ona si mu teďko uvědomila, že on šel právě od toho jezera předtím, než byl zabitej.
A pak tady máme teda ještě samozřejmě teda napsáno, že je Ritual Murder, tak pojďme se na to podívat. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale, a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Přesně tak, on byl teda momentálně součástí rituálu, úplně ten Nightingale. Dobře, to bychom teda měli vyřešený. Teď máme ještě teda ten caseboard, do kterého teda samozřejmě můžu dát ještě tady samozřejmě teda tohleto. Dobrý. A do tohohle teda bychom měli dát ještě potom nějaký další dvě věci, prej. Okej, okay, odsud můžeme odejít. A co teď? Hey, see, let's take a look down by the lake. Jo, že se momentálně teďku teda půjdeme podívat právě k tomu jezeru. Dobře, to by dávalo logiku, že jo? No, prosím, ty si tam zůstaň. My se tam momentálně teďku podívat teda k jezeru. A fakt jsem dost zvědavej, co se tam teda bude dít ještě, co tam najdem. My vlastně teďko půjdeme stejnou cestou, jako ten Nightingale momentálně teďko šel, že jo? Ha? Počkej, co to je? Jo, tam můžeme vylézt nahoru. Aha, tak to nic. To počkej, tudy. Zajímavé, jak ona mu to teďko všechno říká, co si všechno už uvědomila, že jo? Takže vy, co je tohleto za lokaci? Co to je? Počkej, co to tady je? Nějaký stopy? A co tady ten papír? Vidíte, jak to glitchuje trošičku ten papír? Proč mi tohleto ráně přijde, jak kdyby to bylo napsaný napsacím strojem, že by to napsal ten Alan Wake trošičku? A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Mm-hmm, like a manuscript. Page of a story. Hmm. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Someone knew they were here, someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Počkej! Sick game with us. You were right. To byl... This is right up my alley. Nightingale came this way. Počkej, to pozastavím. Tohleto, viděli jste tam v pozadí toho Alana Wakea, jak právě psal ten papír? To znamená, že on napsal budoucnost a ta budoucnost se teďko děje. What the fuck, kámo? Už jsem z toho docela magor, bože můj. A to jsme teprve v prvním díle, bože. Ale pokud to dobře tak chápu, tak to fakt tak vypadá, že Alan Wake od někud, nevím, napsal na papír, co se bude dít, a teďko se to momentálně právě děje. Takže jsem celkem ráně zvědavej, co se teda bude dít dál, jestli najdem nějaký další papíry a podobně, protože tohle je docela děsivý. Jo, a tady teda jsou nějaký ty stopy, vidíte je? Počkej, the page. Jo, pojďme se teda podat na ten caseboard, já tam teda mu teda přidám právě nějaký tyhle ty stopy, ano. Pak tady přidám tohleto. Počkej, přijde to tam, počkej, je to tam. Tak, tomuhle tomu, jasně. To bychom teda měli vyřešený. Jasně. A tady anything else here? Tak do tohohle bych teda podle mě já přidal teda právě ten papír. Yes. Tak, to tam máme. A co ještě? Manuscript pages, jasně, to jsme teda teďko našli, to jsme si četli. A pak tady ten profile, to je všechno momentálně zatím. A nebo počkej, nebylo tam ještě u tohohle? Je tady ještě něco, the page. A story about these events. What is Nightingale's role in this?
I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him, in his chest. I must find out what. Počkej, cože? Do Nightingale bylo něco daný? What? A počkej, tím pádem já tady teda můžu teďko teda právě něco dát, jo? Super. All I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Dobře, takže máme teda momentálně se k tomu tělu a máme teda zjistit, co je teda vevnitř. Put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Takže teda tělo odvezou do márnice a tam to teda zjistí, nebo to budeme zjišťovat ještě my? Protože já teda nechci jako zjišťovat. No jasně. Nesnáším to všechno. Počkej, já si chci pát na mapu. My jsme momentálně teda tady, evidentně tady někde, vej, počkej, tam teď komu teda mluví mezi sebou, ale tady je zrovna teda ta pláž, který jsme teda evidentně běželi, ale my se tam teďko dostat nemůžeme, prej. Jasně. It's all about control, deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Chápu, potřebuješ více informací právě tady k tomu, co se tady sakra děje. Jako já se jí vůbec nedivím. Zatím mě to teda extrémně zajímá, že co se tady sakra děje, nějaký rituál, nějaký kult. A jak je sakra možný, že Alan Wake napsal stránku o tom, že to, co se bude dít, že jo? Let's get the body back to the town, ano. I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the O'Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Okay, tak mi dej ten klíč, prosím tě, k té bráně. Skvělý, máme teda to, jakoby klíč ke zkratce, jo. A dajme jí teda prej odnesnout teda to tělo na to, aby jsme teda to potom mohli nějak teda prohledat. Dal by si kávu, dobrý no. Dobrý, jdi tam ten klíč. A jdem se teda odsud dostat. Takže teda evidentně detektivní činnost máme asi dneska už lidi za sebou. A uvidíme, co se bude dít dál. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Počkej, proč mi přišlo, že jsem teďko slyšel nějaký divný zvuk v pozadí, nebo se mi už mám jako z toho halušky. By the way, proč je tady nějaká teda elektrická věcička, to se mi moc jako nelíbí. No dobře, nebudeme to řešit, jdeme radši nahoru. Jsem teda fakt zvědavý, jak to dál teďko bude pokračovat, protože zatím je to teda docela jako děsivý. Aha. No, jako ta kamera s tím tripodem, to mě docela jako docela dostává, no. Máš, že si jako tam chtěli natočit prostě to, jak mu vyndavali srdce. Tak, máme odemknuto? Dobrý. Jsme venku. Tak a kam my teďko vlastně půjdeme teďko? Já už teďko vůbec ráno nevím, jako kudy bychom měli jít. Jo, my jsme tady z té druhé strany! No tak to řeknu rovnou. Dobrý, no tak pohodě, tak půjdeme jen takhle tady nahoru a jdeme dál, bude to prostě jednoduchý. Teďko by byla největší strana, kdyby nám teda auto někdo ukrad. Ani bych se ráno nedivil, ale jsme tu. Je to dobrý. Přesně tak. Jdeme teda do Bright Falls, do našeho krásného městečka a uvidíme, co se bude dít dál. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Thank you.
need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. By the way, lidi, na to koukám, ale ta hra vypadá už totálně jak film. To je šílený, jaká ta grafika, ty kraso, je v téhle hře. Dobře, on si jde dát kávu a já teda budu asi řešit nějaký teda další věcičky, ale já půjdu asi s ním? Nebo, jak to jako vidíš, kámo? Nebo mám já věc, předpokládám, pojďme tady se někam dostat. Tady nějaký týpek, dobře, tady evidentně máme teda tu kávu, jasně. Tady nevím, kdo je. Tak já nevím, tady ty mi můžou poradit. Ne, taky nic. Nevím tím pádem, jako teďku kam máme jít. Oh dear. Dobře, tak on jde furt neustále za náma. Hele, oh dear dinner, tak možná nejspíš asi my půjdeme sem. Jo, tady nějaký ten šerif. Nazdar. Nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Squiddy. Washington's finest. Okay, you must be Sheriff nice to Breaker. Meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. By the way, tím bych chtěl podotknout, že tohohle herce taky znám. To je herec, který hrál taky ve spoustu filmech a podobně. Nebo i seriálech, co já jsem třeba jako hodně často viděl. Dokonce nejvíc, co já si asi jako teďku můžu jako nějak vzpomenout, v čem nejvíc hrál, tak asi v X-Menech. Tak tam hrál toho týpka, jak zmrazoval? Pokud si to dobře pamatuju? Teď nevím. Ale myslím, že tam byl takový ten jeden týpek a on tady hraje taky prostě. To je pešílený, jak prostě se ty herci už dostávají i do těch, ne do filmu, do těch her a podobně, to je šílený. Dobře, nicméně, máme se teda zeptat na nějaký svědky, to jsem chtěl říct, na nějaký svědky se zeptáme. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what okay. Takže máme si s nimi teda pokecat, vevnitř se nacházejí, jo? Jasně, a on si teda prý pokecá s šerifem. Rozumím, tak my půjdeme teda dovnitř, my si pokecáme teda s těma svědkama. To jsou všichni? Nebo kdo z nich je ten svědek, kámo? No? Nevím, tyhle ty asi ne, tyhle ty. Are you the Bookers? Počkej, to jsou oni? Tak jsem pokecal s tou ženskou. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Jo, počkej, to jsou vlastně ty dva, který je tam vlastně viděli, jak se oni potom po nich rozeběhli, že jo? Dobře, takže na co se jich teda zeptáme? Why were you at the cold? Can you tell me what you saw? Ano, co jste viděli? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. Aha. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. Okay, zatím teda všechno sedí, což je docela fajn. Dobře, proč se tam teda byli? Why do you think it was a cult? Jasně, proč si myslíš, že to byl kult? What were you doing at Cogen late last night? Nebo co tam teda dělali? True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly. Jasně. Jo, já jsem se jich teda zeptal, co tady teda jako dělají, a ona prej taky teda něco píše, a přijela jsem, protože prej Alan Wake se tady v tomto městě ztratil. To je přesně to, o čem jsem mluvil na začátku, že to se stalo právě v prvním díle. Nicméně, proč si teda ale myslíte, že to byl kult? What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, cult of the tree.
The cult of the tree. Kult stromu? Cože? Počkej, co se děje? Proč ho zastavila? A co se mi to teď ukázalo? Jo, my si můžeme teda udělat nějaký ten profil. The Bookers, Cult of the Tree, jasně. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is two triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finder's keeper is Ed. My publisher will want this on the cover. Jo, tak oni si něco chtěli nechat. Jasně. A necklace belonging to one of the cultists. Aha. Takže ona si něco chtěla nechat, nějaký teda nějaký náhrdelník. A co to ještě? The Bookers were at Cauldron Lake. Why? Was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Jasně, takže prostě se tam jenom byli podívat, kvůli tomu, že tam prostě teda byl ten Alan Wake, že tam evidentně se tam asi ztratil, tak to tam chtěli jenom prozkoumat, rozumím. No jo, jenže my teda musíme teda se jí zeptat, takže co teda tam našla? So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Jak nechce, ne? Tohle je ten náhrdelník? Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing Dearfest. Oh god. Saga! Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful, awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else. If you say so. Tak to bylo fakt divný. Nějaká typka, že si nás tady evidentně možná spletla s někým, kdo měl dceru a ta se utopila? Nebo teď jako trošku jako nechápu, co to jako sakra bylo. Jestli to náhodou zase nenapsal Alan Wake a ona to prostě jenom měla říct. Možná jo, nevím. How exactly do you know each other? Jo, jak se teda sakra známe? So Rose, help me out. How do you think we know each other? No. We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Jo, a jestli náhodou neviděla teda jako kolem něco podivného. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Aj. Probably everyone will be wearing one. Good to know. Skvělý, no, takže evidentně teďko tady bude nějaký teda Deer Fest, nějaký festival jelenů nebo co to, a každý bude mít na sobě právě tu jelení masku. No to chcete slyšet, kámo. To je fakt skvělý. Kdo to tady teďko mluví? Aha, je to zase, co vás voní. Ještě něco? Why not to the police what you saw? Ano, co jste, proč to nechcete říct policii, schválně? Why didn't you tell the police what you saw? We did. We told those two idiot deputies. They didn't listen. And they wanted to throw Ed and I in jail for that murder. You know, Bright Falls is just Alabama with bigger trees. This is my case now.
And no one is throwing you in jail. If you need anything else, just come to me. Got it. OK. To je všechno už s nima? Evidentně asi už si jich na nic jako dalšího ptát asi jako nebudem. Dobré, tak pojďme teda asi teda ven. Půjdeme teda se zeptat teda asi šerifa na nějaký ještě informace nebo něco takového. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Jo, takže evidentně jako půjdeme teda do té márnice. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not okay. Gonna find out you're the grand wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff! Looks like we have some guests! Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true! More the merrier. Have a good one, Sheriff! OK, nějaký vidlák tady, bude ten jeho hlas, kámo, bude takový ten vidlácký, klasický hlas, jo. What do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Mě spíš zajímalo, jestli opravdu teda má dceru. A že se utopila. Třeba ne, já nevím, jako, ale že by to tady třeba nikdo neřekne, že jo? Dobře. Podívej, co je tady nějaká další mapa? Já jsem si vzal mapu Bright Falls teda, jo? Dobré, tak jdeme se lidi ještě pojat na to tělo. To mě hrozně zajímá. OK. Takže jdem prostě do té márnice. Já jsem strašně zvědavý, jak to teda, co se tam ještě teda samozřejmě najde v té márnici. Tady mi jakát musíte otevřít, šerife. Takže šerife, otevřete, prosím. Dobře. OK. Tak jo, kam už tady je taková tma. Nechceš rozsvítit třeba? No, ono je rozsvíceno, ale jenom trošičku. VTF. Tady je temno jak sviň. Dobře, tak jdem dovnitř. Jdem se mrknout na tělíčko. To zas bude, kámo. Ježišmarja. Dobře, pojďme k němu. Pojďme k našemu pacientovi. Dobře. Dobře, takže nějaký důkazy, jo, kámo. Máme tady teda samozřejmě srdce. A co dalšího? Počkej, oni něco nakreslili na to? Na to srdce? A nemůžu se na to mrknout. Ale něco nakreslili na to srdce, vidíte tam něco černého? Nechápu, jako jak se jim to podařilo. Co tady nahoře? Jasně, je takový jako nafouklej. Nechápu, ale jak je to možný, sakra. Co tady? Další text? A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Dobře, tady něco na ruce. Jo, takže on se bránil. Rozumím, a pak je tady teda nějaká ta obří děura v tom, v té hrudi, že jo? They did leave something inside his chest. Něco tam je? Počkej, co tam teda je? Pojďme se pát na ten caseboard, takže nějak to tady teda... Ježiš. Jo. O, oh, pozdě, máme něco takhle nového. Nebo, jak to máme jako chápat, počkej. Clues, ano. Tohle to dáme teda killer profile, jasně. We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. Jasně. A teď si teda jdem podívat na ten druhý případ. Tam teda dáme evidentně tohleto. To tím to začneme. Jasně, takže to jsme tady jako tady si dali, to se nám teda nově jako rozjelo a můžeme tady dát teda samozřejmě nějaký tyhle ty nový věcičky, takže máme tady samozřejmě teda nějaký takovýhle důkaz, cult goal, co tam je nahoře, what kind of cult, tak who's involved, tak tohle bych dal možná asi nejspíš tady nahoru, super,
symbolské kulty, ano, přesně tak. Pak tady máme tohle, to bych tam taky dal. Ale no tak, dej to k tomu, bože. Ne, k tomu ne, jo. Aha, bych to zrovna k tomu třeba jako dal. Nebo goal? Ne. Who's involved? Tak what the fuck, kámo. Tak to dáme... Nevím. Možná tady k tomuhle tomu? Jo, hele, cult psychology, jasně. A pak tady teda ještě poslední věc, tak... Jo, to se krásně dá tady k tomuhle tomu. No a co ještě dalšího? Tady mám teda tu mapu, já se na to se teďko koukat momentálně teďko nemusím nebo musím? Jo, tady máme mapu teda Bright Falls. A to je momentálně teďko všechno. Co teď? Momentálně teda s tím tělem už dělat nic nemůžem, nebo jak to mám jako chápat? Mám teda provést nějakou tu pitvu, mám tam něco teda vypreparovat teda z toho těla, nebo... Jak to jako máte v plánu? Počkej, cases, dej si tam ještě... Tohoto. A jo, tady mám teda ještě poslední jednu věcičku. Tohoto, co to je? To jsme si tam dolů dali. Jo, a co s tím jako, počkej, nový věcičky se mi teďko tady otevřely, takže pojďme to tam teda nějak nasázet. Máme tady teda nějakou tu děuru v hrudi, Cause of Death, jasně, já si to oddálím. Pak tady máme teda, jo, to si tam teda hodím. Anything happened to his body, jasně. Dáme tam ještě teda tohle. Ritual writing, dobře, nějaký nápisy. Tohoto si hodíme taky sem. Tohoto je vyřešený. A pak tohle sem. Jasně, to máme taky pořešený. No, a máme podle mě asi úplně kompletně teďko všechno dořešený, ne? Ještě něco, hoši? Nebo ještě budeme řešit ještě, ne, ještě můžu něco. Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant. To this case, I have them right here. Co si děláš srandu, kámo, co to je sakra za týpka, nebo vím, kdo to je, ale do hajzlu, jak to, že je naživu, když byl mrtvej? Jak je to možný? Jak je to možný? Dobré, teď už to začíná být trošku hororové, ne že ne? Tohle byl takový krásný menší úvod, protože aby jsme věděli vůbec, co se tady reálně děje, co se tu vlastně bude dít. No a teď už najednou vidíte, že najednou tady prostě něco není v pořádku. Dobře, říkají mi, že máme zůstat momentálně na světle, aby na nás oni mohli jít. Takže když jsme na světle, oni nás prej nevidějí.
Což je takový divný, většinou to bývá obráceně, ale dobře. Jdem na světlo. OK, světlo, světlo. Jsem na světle. I flick the switch, it goes click. Hele, tamhle ten týpek jde. Show me the clicker. Jaký clicker, kámo? On nás nevidí? To je strašně divný. Jak to, že mě nevidí na světle? Dobře, safe heavens will restore some of your health. If you leave or attack from a safe haven while a combat, it will become temporarily unavailable. Jasně. Tady jako tam, kde je světlo, tak tam se, když tak, můžeme i vyhýlovat. Ale pokud to lívnem, anebo zároveň zautočíme právě odsud, tak na chvilku tohleto bude, jak to říct, no nebudem se moc jít na chvilku, jo, zajímavý. Kam mám jít ale? Do exitu? Pojďme tudy. Kamo, běž. Co je to tady? Zbraň? Vem jí. Počkej. To je on! OK. Cípni. Cípni! Co mám dělat, bože můj? OK, takže on mě zabil. Kámo, jak ho mám zabít, bože? Kámo, toho to bude děsivější, než se zdá. Neříkej mi, že teďku budu muset podstoupit kompletně celý od začátku. Dobře, tak jo, tak já to skipnu. OK, jsme zpátky, lidi. Běžím teda pro svoji zbraň. Rychle, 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 rychle. Vezmi si zbraň. Super. A pojď. Hele, pojď, hele, střihnuj. Nice! Co se děje teď? Konec kapitoly, to si děláš srandu, ono to úplně ideálně vyšlo na první díl, totálně, vyšlo to ideálně na první díl. A já bych to asi tady ideálně ukončil, protože já si teď nejsem moc jistý, jestli, jo, můžu to tady jenom tady takhle vypnout. Já bych to tady lidi rovnou ukončil, myslím si, že jako úvodní díl to krásně stačí, protože tohle je fakt nářez, mně se to strašně líbí a je to extrémně psychologicky děsivý až VTF, co se tu sakra děje. Doufám, že i vám se tohleta hra bude líbit, že se vám bude líbit celá série, protože teďko to podle mě teprve začne se rozjíždět a nebudem totálně vidět, co se tu sakra děje a budem to prostě chtít všechno dát dohromady. Takže doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a uvidíme se příště. Zatím, čus.